obyváku rodiny Sedláčkových, který se v Operu zvětšil do této velikosti, abyste se všichni mohli zúčastnit jejich debaty, tak jak možná vypadá, uslyšíme, uvidíme u nich doma. Já jsem ráda, že zapadám do téhle party. Jedna moje kamarádka mi napsala dnes po Facebooku, když jsem připomínala dnešní setkání, jsi tedy přijatá do plánu? Napsala jsem jí, asi ano. Tak, děkuju. Vítej. Díky. Tedy představím, i když to možná není nutné, ale raději to udělám. Darina Sedláčková, lékařka, interní lékařka v Roudnici nad Labem v Praze, tak také ústavní lékařka nemocnice IKEM, pak se věnovala paliativní léči, péči, ne? Ano, ale nech to všechno víš. Já jsem si to přečetla. Ano, Google. No a také se podílí na projektech svého manžela Karla Sedláčka, tím se přesouvám dál po gauči. Karel Sedláček vedl zahraniční zastoupení společnosti ČSA v Dánsku, v Finsku, pracoval pro tuto společnost dlouhá léta. Teď je místopředsedou Mezinárodního křesťanského velvyslanectví Jeruzalém, já to vím, protože se podílím na určitých aktivitách téhle platformy nebo této instituce či organizace a také je ředitelem mistrovství ve znalostech Bible, o tom určitě taky bude řeči. Dobrý večer. Z gauče na křesílka, nebo do křesílek, Lukáš Sedláček, mladší z bratrů, Sedláčkový zakladatel, výkonný ředitel instituce ELI, která se snaží podporovat českou talenty všeho druhu různým způsobem, jak se dá a je to zdá se úspěšná. Lukáš, vítej. No a na závěr jsem si nechala Tomáše Sedláčka, o kterém není nutné říkat skoro nic. Filozofující ekonom, spisovatel. Dobrý večer. A teď jsem si chtěla zeptat na to, jak často se v téhle sestavě, samozřejmě ne v tak široké, ale v té rodině setkáváte? No, Vánoce nejsou častěji, ještě jsou narozeniny taky a ještě se setkáváme různě, tak já nevím, jedenkrát za měsíc, když se na to povede všichni. Jestli se dostanete ke slovu z téhle sestavě u toho rodinného stolu nebo na gauči, nebo kde se scházíte? No to je úplná otázka, protože když nás Barborka potkala a začala mít vizi o tomto setkání, tak jsem právě říkala, že já tam nemůžu být, protože mě tyhle tři extroverti nepustí ke slovu. Na což Barborka dostala výborný nápad, že připozor moderátorku, takže já se ke slovu díky tady ženské straně dostanu. Takže to možná není naposled, co se tady takhle scházíme. Karle, řekl bys si, že jste navzájem tolerantní, když se spolu bavíte o různých věcech? K sobě a ke svým názorům. No my jsme se dohodli, že budeme tolerantní. Takže jsme tolerantní za jakoukoliv cenu. Ale jenom hodinu a půl. A kdy jste se tak dohodli? Průběhu včerejška. Lukáši, ty jsi nejmladší z téhle sestavy, tedy už od svého narození. Jak to neseš? Já to nesu v pohodě. Tak bylo další se, kdyby to bylo tý sourozenců 10 nebo 15. Tak mu možná rodiče věděli, jaké jste osobnosti, tak to nechali na bohu možná, ale je těžké se prosadit. Není to těžké, ale v momentě, kdy ležíte hlavou dole na zemi, někdo vás hláší po kuberci, až vám z toho začne hodit hlava. A jednou. Je to v rámci indiánský hry na Indiány, kdy já jsem byl ta oběť. Ale to nebylo včera. Tak v těch momentech třeba, když jsem byl jako malej, tak když jsem si uvědomil, že by mě zašla hořet hlava, tak to moc příjemně bylo v té roli, ale jinak je to v pohodě, víceméně. Jo, a takže ty si to máš i dominantní od útlého dětství. No my jsme se hráli na Indiánu, teda já jsem se hrál na Indiánu. A co byl teda Lukáš? Já jsem tenkrát, Lukáš byl podle mě pionýr někdo.
Do mikrofonu. Ve Finsku totiž byli pionýři ty hodný a indiáni ti zlí. Tady, když jsme byli mají, tak indiáni byli hodný a pionýři byli zlí. No a já jsem ještě neznal základy fyziky, takže jsem tě tahal po koberci tou příslovečnou hlavou, až chytnu, no, ale... Myslíte si, že jsme dost koherentní, vůči sobě navzájem, Karle? No, tolerance, co to je tolerance? Je to tolerance a respektování druhého názoru, pak je to asi správně. A ona taky může být tolerance, já o tom nic nevím, tak jsem ticho. To je taky tolerance? To ne. Podle mě. Já si taky myslím, že to není správně, ale obávám se, že někdy do toho sklouzáváme, protože nevíme nic o tom, co bychom třeba měli vědět v kvalifikované diskuzi. Ale místo toho, aby jsme šli do hloubky, tak řekneme, já toleruju. Ale jinými slovy říkám... Tady mě to nezajímá. Buď mě to nezajímá, anebo o tom nic nevím. A to je takový rys... A to je zneužívání termínu tolerance. Rys současnosti, by si řekl. To se mi zdá, ano. K tomu, jestli jsme tolerantní, stejná otázka je pro Lukáše s Tomášem. A jestli se to třeba horší, protože já jako novinářka můžu říct, že se dostávám hodně do kontaktu s lidmi, kteří se stěžují na to, že jsme tolerancí na štíru. Jestli to tak cítíte. My jsme legrační v tom, že nejednou jsme tolerantní, v něčem strašně jsme. Na druhou stranu nejsme, ale zdaleka, jak bych si přál, abychom byli. Že jsme tolerantní, když jsem potkal x lidí, kteří žijou v zahraničí jako Češi, tak všichni říkají, Česká republika je strašně liberální země, tady jdeme jako možný cokoliv. A lidi vás neodsuzují za věci, které vás odsuzují třeba v Berlíně, v Londýně, že jsme skutečně v nějaký ohledech jsme hodně liberální, moc se neodsuzujeme navzájem, nám se tím jestli soused vedle griluje a píská si u toho nebo ne, to nám prostě důležitě nevadí, tak to necháme plát. Takže v tomhle, jo, na druhé straně jsme víc a víc netolerantní vůči jiným lidem, kteří nejsou my jako Češi. A je dostatečně legrační, protože co je to čeští? To je nacionalismus, je koncept, který víte, se zrodil v nějaké historické době, z nějakých historických důvodů. A najednou prostě lidi, kteří jako my jsme jedni z nejvíc promixovaných národů, kteří jsou v Evropě, a kteří se najednou nejvíc, najednou hrajou na to, že jsou Češi a někdo není. A takový to my versus oni je třeba aspekt, který vidím velice nerad. A byť je to na této úrovni nebo na úrovni i labelování nějaké skupiny, třeba Pravdoláska nebo Pražská kamara nebo něco, což dělá to dominantní skupina záměrně, aby se vytvořila diskurs a už mohla vytvořit nějakou protiskupinu, či který se může vymezovat, bojovat duším a tak dále. A to považuji za trošku nešťastný, že to není naprosto nutný, byť je to asi projev, který se víc projevuje v Americe nebo v České republice a v dalších státech, ale není to úplně tolerance. A jak důležitá je tolerance pro vás? Dokážeme ji ocenit? Tolerance je podle mě uznávat hranici toho druhého, vážit si je a snažit se propojovat ty území, které se dají diskutovat. A já, které když se ptáme na naši společnost, já si myslím, že je tolerantní opravdu i třeba s jiným národnostem, protože podívejte se jenom na ty Vietnamce, kolik jich je tady a jak opravdu nikdo nemá problém, pokud nedělají nějaké věci, které jsou proti zákonu. Takže pro mě tolerance je vlastně taková forma lásky druhém, úcty k druhému, ale má určité hranice, protože já nemůžu tolerovat vraha, který mě chce zabít teď, nebo jsem loupat do mého bytu, já ho tolerovat to, že jako v rámci tolerance, jako má svoje hranice tolerance. A to, jaký jsou ty hranice, to opravdu záleží na té společnosti a na každém individuálně, jak ta jeho svoboda, jak to má široký. Máte pocit, že se to teď horší? Nebo je to jenom utvělá představa novinářů? A nebo lidi, kteří ovlivňují ten hlavní myšlenkový proud v Česku? Já nejsem takový pamětník, ale myslím, že se to nehorší. Mě totiž
zajímá, protože, jak jsem se zmínila, křesťanské velvyslanectví Jeruzalém, to se snaží bojovat proti xenofobii, antisemitismu, tak z principu i toho názvu vyplývá, že se snaží propojovat dva světy, tedy jednak ten Blízký východ s Evropou, Izrael s Českem, také křesťanství s židovským náboženstvím. Nemáš někdy chuť toho nechat? Mně se to nestalo, protože já si snažím uvědomovat ty širší historické souvislosti. Protože když je člověk v zajetí toho, co se teď tady děje, tak má dojem, nebo může získat dojem jedinečnosti, ojedinělosti, daleko horšího, než je to jinde a tak dále. A ono to není pravda. Ten vztah k židovství a k nenávistí židů prakticky už se táhne v biblické knize Ester. Tam už prostě bylo poprvé nařízení ve všech zemích, kde se 127 zemí, kde se Židé vyskytují, všude je vyvražděno. A já teď nechci opakovat knihu Ester, ale toho už v té době. Opakovalo se to dál a dál, opakovalo se to ve středověku, přes křesťanský antisemitismus, Hitler to dotáhnul, bohužel používají učení Lutera do zrůdné dokonalosti a překmitnul to do rasismu. A v současné době se to dostává ten diskurs antisemitský do roviny proti izraelským. Zneužívá se toho, že kritika Izraele je legitimní, a zneužívá se to do té varianty, že se to dostává do antisemitských polů. Čili, abych odpověděl tu otázku, neotravuje mě to, zajímá mě to, bude to stále živé a ty lidi, kteří to dělají, jsou chybující, včetně mě. Takže je to takový někdy neukončitelný projekt. Bereš to tak. Skepse taková, řekla bych, až nálada, která se teď rozmáhá, už nás to nezajímá, nebudeme se věnovat věcem veřejným, protože nemá to cenu, nedokážeme ovlivnit, co se kolem nás děje. Lukáši, nakolik je ti blízká tahle nálada nebo tento postoj? Já ho chápu, byť je plně zapotřebí si každý z nás promyslet, jakou máme roli, ale hlavně jakou bychom chtěli mít v rámci České republiky a jak to nějak jde dál. Já jsem uvažoval, když byly volby ještě pro prezidenta Švejnara, tak jsem udělal neoficiální podporu akci Ano pro Švejnara, kde se víceméně ho podpořili takovou akcí v krásných ztrátách. Akce, která měla symbolizovat, že v program Václava Klause byla krásná stará pro Českou republiku, než to se bylo trošku jakoby, politicky, když jsem se to angažoval. Nicméně to byl jeden čas a mezi mě, že třeba tam fakt do toho nezakrošil tehdy Švejnar, který měl šanci založit pravicovou stranu, která by nebyla nutně proti evropská a tak dále, a tak dále. Takže do toho nešel. Pak jsem tady umřel vlastně prezident Havel, tak jsme svolali lidi na Václavské náměstí, kdy tam dorazili hodně pošlu, to bylo super. Pak když jsem začal být na Marokvára Plachta na muzeu Brhava a dovolil se jako momenty, kdy jsem cítil, že mám do toho vkročit a mohl jsem něco udělat. Nicméně třeba ta moje role spočívá v tom, že já nechci na to tady pořád jako reptat, zároveň nechci do politiky, je to prostě moje rozhodnutí, žádná strana nemluvuje, nemám dostatek kapitálu a hlavně... To moje důležitý kapitál. Když to všechno vidí, je to potřebný kapitál nebo hodně silná podpora a hlavně ochota skutečně uslala tu moc. Ta politika je boj o moc a podle mě důvod, proč nám vládnou ty, kteří vládnou, nebo všeobecně v historii jsou, že ty jedinci skutečně po té moci jdou. A podle mě to není špatný, prostě, jo, ale skutečně to musíte chtít, potrvá do večera tím dejchat, mít to jako plán 10-20 let, být připravený na všechny útoky a tak dále, a je to skutečně jako řemeslo a je zapotřebí strašně
moc chtít jakýkoliv ušelek, což já třeba jako mám v sobě, ale nemám tak silný, že bych jakoby tomu obětoval všechno. Je třeba pro mě bylo řešení OK, a budu podporovat projekty, které mají smysl dlouhodobě, které se mi hodnotí, že jsou důležitý, rovná se podpora inovací, vzdělávání startupů. Tohle třeba dělá Finsko už 20 let, jsou kde jsou díky tomu, shledají, že na to trošku každá vláda kašle, protože to jsou projekty, které trvají dlouho, třeba 10, 15, 20 let, jsou to projekty, které jsou dlouhodobí, takže většinou na ty věci nepodporují, protože je okamžitý politický zisky, takže si řeknu, budu právě podporovat tyto oblasti, motivovat lidi, aby se jim věnovali a s tím, že třeba ty oblasti rozvojovací startupů a tak dále považuji za něco, co je super dlouhodobě, čím si tady podnikat tou hipstrů, tak je to prostě jenom víte, že to je třeba jenom co mám, ale jestli prostě tohle je třeba můj způsob, že se našel já to svoje místo, abych nenadával do politiků od rána do večera v hospodě, pořád mi nadávám, ale je to třeba můj způsob, jak se nějak dorovnám s tou situací, kde se pokouším dělat to dobro, kde vidím, že bych ho mohl udělat. Tak, jak už jsem řekla, tak podívej se na těch projektech svého manžela, mistrovství bez znalosti, křesťanské velvyslanectví, Jeruzalém, si lékařka, věnovala se s paliativní péči, také se rozšířila, tuším, svoji odbornost o nějaké psychiatrické kurzy, ne? Ale možná poradenská činnost tam nějaká bude. Křesťanský bar v krizi, kterou máte s manželem společnou, tak a ono je toho dost. Mě by zajímalo, kam tě tedy srdce táhne, co je ten moment, který bojí všechny tvoje veřejné aktivity? Já si myslím, že život každého člověka má smysl a bez něj by byl svět zase jiný. Kdybychom tady nebyli ty, já, ty lidi, každý, tak by byl svět jiný. Každý má určitou roli a určitý smysl v životě. A já jsem ten smysl hledala hodně dlouho, jsem se narodila v ateistické rodině a v 18 jsem měla napsala na postelí život je způsob existence bílkovin. Že nevím, český slovo. Motivační citát. Ještě neznám, ještě nebyl na holbách. Takže, ty jsem taky neznám. Ale, jeden Peter, že on není mám 18, venku je krásně a teď jeden velký Peter mě tam ty, ještě na formalinový neznámý bojíni čekají na vás na zpětěný stole a drzí asistenti a který vás dusejí. Takže to nebylo jednoduché a začal jsem hledat smysl života. A přišla jsem na tom, že ten smysl musí být, že? Pokud, že bude ten smysl hledat v tom, jak já se budu jít dobře a dosáhnu věci, které jsou pro mě plusem, jako pro moji osobnost, anebo jestli ještě jiná cesta. A tu cestu jsem hledala docela dlouho, protože jsem začala se ptát, jestli je Bůh. Protože jestli je Bůh, tak je to velice důležitý, že jo? Jak mám žít. Takže jsem ho hledala hodně, hodně dlouho v náboženské filozofii, až jsem v 38 letech ve Finsku při nákupování nábytku. Kluci byli malí, to mi bylo asi, já nevím, 8, tím asi 4. Byli sami doma, teď mi zastavila pár na cestě a ptali se mi něco finské. Já jsem říkala, hele, co, nerozumím finsky, že jo? A oni říkají, a znáš pana Ježíše? Tak to je otázka, která se mám přijít na postýkání na autobus, dopoledne, všední den, jen tak nenaskytne. Znáči, že já ve svý píše jsem říkala jsem, že nejen finsky, ale oni to řekli anglicky. A já jsem na to řekla, no jasně, že jo, nejsem blbá, znám Demokrita, Pyrrhova, Hippokrata, ničeho a tak dále. No, to jsem si tak myslela v sobě, že jsem neřekla. Ano, tak znám Ježíše. Oni neskončili, pozor, kdyby skončili, tak jsem někde, já nevím, kde, někde jinde. A oni by se mi zeptali druhou otázku, a máš Ducha Svatého? Otázník. Máš Ducha Svatého? No a tím začala moje jiná cesta. Cesta, která má smysl a která mi dává radost, pokoj, prostřed toho chaosu a těch věcí, které se mi nemyslím, že tady vyvíjí správně směrem zrovna teď.
ale je to vnitřní radost a to, co každý z nás má, touhu po dokonalosti. Opravdu po lásce, každý z nás, ať se neví, jak cítíte, nebo co, jak jsme bohatí, jak jsme chudí, jak jsme nemocní, staří. Takže to jsem našla smysl v tom, že je smysl poznávat Boha a dělat to, co on od jeho vůle, rozdávat lásku jeho a pokoj a všechno to radost, co on v něm jedině nalezneme. Opravdu jsem z toho, těch dlouhých otázky, těch od 18 do 38, 20 let, Pane Bože, seš nebo nejseš? Vím, že Bůh mi odpověděl. Opravdu, to je moje svědectví, když jsi se teda ptala taky. Máši, ty jsi vnímaný, já to nepřeháním jako celebrita. A v roce 2015 časopis, teď abych to řekla dobře, The World Post tě zařadil mezi nejvýznamnější myslitele, tedy lidé, kteří nejvíce ovlivňují myšlení lidí na téhle planetě, třeba jako Milan Kundera nebo Henry Kissinger. A moje otázka zní ne, proč je tak dobrý, ale jako neseš tu zodpovědnost. A včera jsme o tom mluvili s tátou zrovna v hospodě, protože včera byl den otců, a v našem případě jsi to ty. Já mám pocit, že mám vymyslet novou ekonomickou teorii, ve které bude všem dobře. A tenhle ten pocit mám dlouho, hrozně mě to trápí a ještě jsem to nevymyslel. Já vlastně jakoby furt přicházím na to, nebo se něm, a to mě týrá, že já vlastně jako pořádně nevím, co říct. Nevím, jak to říct tak, aby to bylo srozumitelný, nevím, jak to dělat tak, aby to bylo vědecky obhajitelný, nevím, jak to dělat tak, aby to dávalo smysl i v té nevědecké dimenzi, v té dimenzi, čemu Patočka říkal, takový ten každodenní prožitek, který není vědecký, náš život není vědecká disciplína. Věda je hrozně důležitá, myslím si, že je to nejkrásnější věc, kterou jsme za poslední 10 let vymysleli, nicméně nedá se podle toho moc žít. A takže mě třeba to povolání, které já cítím na svém životě, je vymyslet ekonomický, společenský systém, který je lepší než ten, který máme. Čím a vy byste tím přijeli taky? No jistě, ano. Ještě za tvého života? To je mi vlastně už skoro jedno, ale zatím jsem nic nevymyslel. Karla, z těch projektů, které jsem tu už vyjmenovala, který je pro tebe teď nejdůležitější nebo vůbec životně nejdůležitější, kromě dvou synů samozřejmě, kteří tady sedí? Prosím. Jo. No, já bych asi rád přeslal, že to není projekt. Já kdysi v mládí a víceméně se v tom utvrzuji, že mě víc a víc záleží na té cestě, než na tom cíli. Protože ta cesta, když je správná, tak nakonec ten cíl vyplyne. Ale mnoho lidí, nebo i já jsem v tom pokušení byl a jsem, ale bráním se tomu, postavit si nějaký cíl a teď za něj obětovat a v prvním pořadí odcházejí starý. A jestli se cíl má obětovat vztah, a tím myslím nejbližšími, což myslím naši rodinu, také rodinu, dá rodinu, tak je to špatně. Já jsem přirozeně člověk spíš orientovaný na výkon, ale musím se bránit tomu, aby jsem ten výkon nepředřadil stále. A kdy to bylo nejtěžší? To je permanentní boj. Každodenní boj. Lukáši, jak důležitá je pro tebe rodina? Protože prozradím, že tady máš i ženu, kterou vítáme, také paní Sedláčkovou. Jo, tak rodina asi jako pro každého důležitá. Důležitá je. To už máš říct. Tak mám říct, ne, jako určitě jo, tam pro mě je prostě rodina jakýkoliv projekt, který člověk má, ale i myšlenky, které má v hlavě, jsou magie zázračný v tom, že člověk může vytvářet novou realitu, nové pohádky, nové příběhy. A je to úžasná moc, podle mě to asi to největší, kterou máme, ta schopnost tvořit.
a vytvářet si vlastní příběhy, interpretovat věci, interpretovat příběhy. Jakmile se lidi potkají, tak to je právě pro mě moment, kdy se potkají ty dva vypravěči a nebo ty bardi, když jste tam, že to bylo melodický, a zpívají si a vytvářejí ten nový příběh, novou píseň, která nikdy předtím existovala, protože nikdy to není stejný. A mají šanci vytvořit úplně nový příběh, úplně to, co tady nikdy neexistovalo. A může to být roční můra, nebo to může být pohádka, pak je to roční můra, nebo má to prostě tisíc konců, jak to může dopadnout. Ale je to ryze většinou na těch dvou, nebo vždycky na těch dvou, jako vlastně pohádku nebo realitu, jaký příběh ti vytvořit. Takže pro mě to je třeba strašně jako zajímavý aspekt v životě, uvědomit si, že člověk prostě je tady, aby stvořil, je to až podle mě to, co máme nejblíž od Boha, a máme schopnost tady tvořit. Takže třeba, když jsme se vzali, když jsme se koupili jednu rozkladovou kapli ve východních Čechách, která vypadá příšerně, zdevastovaně, ale člověk už ví ten příběh, který se tam může vytvářet. Proto spolu je vlastně podnikám, máme spolu startup na publikaci poezii, jednou to bude největší publikační dům na světě, třeba ne za rok, ale celou za roky. A jsou to třeba konkrétně ten Kostelík nebo ten náš startup je něco, kde vytváříme ten příběh společně. Samozřejmě se těšíme, že to přivedou nějaký další malý bardové a zpěvači a další členové, kteří to budou chtít ten příběh dál rozšiřovat a dávat to nějakou novou dobu. Co politika? U stolu sedláčkových, jak výbušné je téma? Já se chci za politiky modlit. Protože nadávat nemá cenu, ale jako určitě nejsem spokojená s tím, jak to vypadá. Ale nenadáváme. Já jsem byl před takovou složitou volbou, zdali volit toho nebo někoho jiného. Když... Ale ne v prezidentských volbách. Při prezidentských volbách. A viděl jsem, že má zbytek mužské části rodiny. Já jsem mě sranda, my jsme viděli úplně malý kluky, ale co bych byl. Tady mají obavu. Že mají výrazný názor na tuto volbu, s kterým já jsem nebyl v rozporu, ale byl jsem takové jako váhavé variantě. A pak jsem si vysloveně přikázal, je pro tebe důležitější ta volba nebo ty vztahy. Já jsem nechtěl potom lhát klukům, koho jsem volil, aby jsem byl v dobrý vztahy. Čili já kvůli těm vztahům jsem udělal tu volbu takovou, jakou jsem udělal. A jsem tomu svým způsobem rád. A byla to taková Sofina volba. Aha, a kdo to byl? Takhle, všichni víme, že prezident Zeman je mimořádně kontroverzní osobnost. Oba dva synové ho v skutku nemusí mít. Ještě, že nemá Tomáš mikrofon. Já jsem taky nic neslyšel. Ale jednou stránkou, a tím nechci dělat agitaci pro prezidenta, jedna stránka jeho činnosti vede tím spousty negativů, je, že má konzistentně, opakovaně, nezávisle na to, jestli je u moci nebo u moci není, mimořádně kladný vztah Izrael. A to je fenomén, který je jako zcela mimořádný, i v celosvětovém měřítku. A při těch všech, a protože víme, že toto je mé pole působnosti, tak jsem velmi zvažoval, ale pak, jak jsem řekl, dal jsem se jednou slavu. Čili nevolil jsem prezidenta Zemana. Politika dělí vás často? Názory na ní? Nás dva ne, tam podle mě je v prostředním korelace. Ale samozřejmě otázka je potom, když dovedeme tyhle věci s rodičima. Takže asi tak, ale to podle mě záleží na to, co se člověk kouká. Samozřejmě se nalítí něco na jednom člověku, ale celkově je to debil,
Tak je objektivní říct, že to nebyl, ale má hezký boty. Jo, třeba. Takže zase jako, asi bychom mohli být objektivnější. My na to máme takovou hezkou story, že jeden padář, už nevím, v kterém americkém státě, byl známý tím, že na každém našel něco dobrého. A doopravdy zemřel, nebo byl zabit, nevím přesně, jak zemřel. Člověk, který měl samé špatné track record, svoji minulost. Doopravdy špatně, nedal se tam najít nic dobrého. A ten farář, když se s ním naposledy loučil, tak říká, ale všimli jste si, jaký měl krásný zuby. To je ještě jednou zeptám, Dariny, protože ty jsi říkala, že se ti úplně nelíbí, co čeští politici nebo jak to vedou, a že se za ně modlíš. A teď by mě zajímalo, za co zejména, za změnu čeho. Ono to je tady nedaleko na Staromáku napsáno, že opravdovosti, protože já opravdu nechci mít v čele stále lidi, kteří lžou a dělají věci, které nejsou dobré, které manipulují důchodce, peníze na důchod a tak dále. V tom se mi to připadá opravdu, že to je slabé a nepřeju si to, nepřeju tomuto národu, protože vždycky ty generace před náma nejenom, že volili nebo si přáli, ale bojovali, opravdu umírali století, že tady bojovali proti Turkům, proti celé Evropě a vždycky koukali se na to, aby se naše děti měly lépe. Takže mě to vadí proti další generace, když ta se dáhla většina, tak manipulovaná většina začne poslouchat a výzdot takového svůdce. To je můj názor na současnou politiku a modlím se, aby to bylo jinak. Máši, víme vůbec v Česku, co je politika? Tady už někdo z vás řekl, nevím, teď úplně přesně, jestli Lukáš nebo někdo jiný, že je to řemeslo. A že tedy má určité své zákonitosti. A mě by zajímalo, jak se díváš na to, jestli víme vůbec, jaké zákonitosti to jsou, jak má to řemeslo vypadat, nebo jestli žijeme nějakou jinou variantu toho, čemu říkáme politika. Tak stane se, že se občas daří jednomu řemeslu, na výrobu piva, to nám docela skvělé, děláme skvělé dveře, ale neděláme moc dobrou politiku posledních 10 let. Předtím byla dobrá? No, to je mimochodem zajímavé, když se podíváte na to, jaká tady byla politika od 89. tak jsme si teda, aspoň co já se pamatuju, tak jsme si politiku a ministrů vážili v 90. letech, když přišel do hospody ministr, tak měli všichni respekt. A dělali jsme si naopak srandu z podnikatelů a ze soukromníků. To bylo takový jako fialový sako, bílý ponožky a krásný. A všimněte se, jak se to prohodilo. Jo? Dneska biznis si legitimně vybojoval svoji legitimní roli poslancem tak dobře, až se k biznismenům zlížíme, aby nám opravili politiku. Jo? Což se teda neděje jenom u nás, stalo se to i v pozitivním případě Macron, a politik, který je moje gusto nebo slovenský prezident, je ale taky bývalý podnikatel a i Trump, je to vlastně taková možná, jo, ani dobrým, ani špatným, jak jsme kdysi v 90. letech věřili, že tu pravdu najde trh a že nás povede trh, že nás povedou ta neviditelná ruka trhu, na tom jsem já vyrůstal, tak teď to máme ještě redukovaný tou ideologii, už ani ne ten trh, ale biznis. Jo, sola ne skriptura, ale sola biznesura. Jenom ta metoda toho biznesu povedu stát jako podnik. Není jenom česká vlastnost, to se děje opravdu i v jiných zemích. Francie, pozitivní příklad, Slovensko, pozitivní příklad, Spojené státy americké, negativní příklad, ale toho stejného principu, že se nám ta ideologie, která byla široká, zredukovala na hospodářství, na ekonomii, a to se nám za poslední 10 let dále zredukovalo na hokynářství nebo na takový princip má dát i dál. No, takže já tu politiku sleduju pochopitelně jako z takového hegelovsko-dialektického pohledu, že si myslím, že teď, jak zpívá Paul Simon,
Who am I to blow against the wind? Že když fouká severní vítr, tak naše jižní foukání proti asi nemá valného smyslu a doufám a věřím v to, že se to kivadlo zase obrátí, že lidi přestane bavit poslouchat lži a lidi přestane bavit politiky, který se předání v tom, kdo dokáže koho rychlejš urazit nebo vyrektit, protože to je příliš jednoduchý a lidi přestane bavit věřit konspiračním teoriím a začnou si třeba za 10, za 20 let vážit fakta, který jsme schopni nějakým způsobem odsouhlasit. Takže jinými slovy jenom chci říct, že tak jako každý člověk má nějaké své poslání, tak i ten náš národ má své poslání. My jsme kritický, my jsme cynický, my se nenecháme napůjčovat nějakým ideologiím, všude v ostatní národy velice rádi slaví, my ne. A tady ta role je dobrá a my bychom ji neměli používat k sebeužírání sama, ale dát jí k dispozici tu naši kritickou, antiideologickou vlnu k tomu, abychom společně hledali, jak dál. Takže v tuhle chvíli já věřím, že to není poslední setkání, jsou to takový velký experiment sedláčků s Tomášem Sedláčkem, Lukášem Sedláčkem, Karlem Sedláčkem, Darinou Sedláčkovou a Veronikou Sedláčkovou.